Dobrý den, vážení přátelé, já vás vítám u tématu, jak konstruktivně podávat zpětnou vazbu. Moje jméno je Jan Kuba, jsem ze společnosti Her Solution, která pro vás toto video školení připravila. My se tématům v oblasti psychologie práce věnujeme už déle než 12 let a naším vlastně primárním zákazníkem je typický management společnosti, který vzděláváme v oblasti, kde se protíná, řekněme, biznis a psychologie, znamená učíme pracovat s lidmi, spolupráce v týmu, aspekty leadershipu, motivace a samozřejmě právě podávání zpětné vazby. To si troufnu označit jako jedno z těch nejzásadnějších témat vůbec, které máme v repertoáru a které vám dneska představím v tom našem pojetí a upozorním vás i na různé psychologické aspekty podávání zpětné vazby. Takže určitě se máte na co těšit. O čem to dneska bude? Budeme si povídat, jak zpětnou vazbu podávat, jak dávat i tu rozvojovou část, to znamená nejenom jak chválit, ale jak říct to, co se nám nelíbí. Zmíníme se i o tom, jak zpětnou vazbu přijímat, to znamená, jak nebýt jenom v té roli toho, kdo zpětnou vazbu dává, ale kdo je i v roli toho příjemce. A obecně, co potřebuji takhle na úvod zmínit, je, že budeme silně oběma nohama ponoření do oblasti psychologie práce. A jako skoro ve všem psychologii, tak ani na zpětnou vazbu neexistuje nějaká zázračná technika, nějaký jednoduchý návod, nějaká technika, uděláte ABC a bude to perfektní. Všechno, co se dneska budeme povídat, ať už to budou věci, které se skutečně týkají našeho, řekněme toho mentálního nastavení, i techniky, které vám dneska představím, tak mají primární cíl a to zvýšit tu šanci na přijetí, aby ta zpětná vazba byla skutečně konstruktivní a zvyšovalo se pravděpodobnost, že do toho budoucna bude mít nějaký impact, že se skutečně něco změní, že se něco podpoří nebo že se něco eliminuje, což je taky typickým cílem, proč jdeme dávat zpětnou vazbu. Tak, zpětná vazba. Co to vlastně je? Co to je zpětná vazba? Co je to konstruktivní zpětná vazba? Je to do nějaké míry umění? Je to věc, která kombinuje, řekněme, určité osobnostní atributy, jak k tomu přistupujeme my jako lidi, samozřejmě nějaké techniky, kombinuje to její podávání i její přijímání. A krom těch technik je skutečně silným, významným a důležitým faktorem zpětné vazby i ten náš osobní zájem. Taková ta lidskost, to, co skutečně do toho dáváme my, co není jenom, řekněme, robotické ABC. A dokonce jsme to vlastně i dělali v minulosti, úplně před lety, jsme se sami naučili nějaké techniky zpětné vazby a musím se přiznat, že potom, když jsme pracovali s tím managementem, tak my jsme taky primárně učili ty techniky té zpětné vazby. A stalo se nám, že jsme potom narazili na to, že přestože jsme naučili techniky, které nám fungují, přičemž jsou psychologii, jsou ověřené, jsou prozkoumané, jsou dostatečně třeba i podložené výzkumně, tak najednou v těch týmech nefungovaly. My jsme se lámali hlavu a říkali jsme si, čím to je, my učíme věci, které za prvé mají jasný, řekněme, nějaký metodologický základ, oporu ve vědě, za druhé my je máme sami vyzkoušené, jsou to věci, které nám fungují, fungují nám ve firmě, fungují nám v týmu a my je teď předáme a třeba máme pocit, že jsme je předali i dobře, oni nefungují. A skutečně potom tou odpovědí na to, proč třeba i ty efektivní a jinak fungující techniky selžou, je právě ten osobní přístup, ten zájem, nebo tady v tom případě třeba ten nezájem od toho člověka. Jsou to bloky na úrovni mindsetu, našeho myšlenkového nastavení. A proto i tady té oblasti budeme dneska věnovat čas a pozornost. Já začnu takovým trošku možná netradičním slidem, dárkem. Proč jsem to sem dal? Prostě skutečně my přemýšlíme o zpětné vazbě jako o daru. Je to dar pro toho druhého, ten příjemce té zpětné vazby je tím obdarovaným. Dáváme mu svůj čas, dáváme mu svou energii, dáváme mu svoji přípravu, svoji vůli a v neposlední řadě my mu dáváme vlastně možnost něco změnit nebo něco zlepšit. A to je si myslím strašně důležitý si uvědomit, že ta zpětná vazba,
To skutečně není o kritice. Na to máme i ten termín kritika. Kritika je něco jiného než zpětná vazba. Zpětná vazba není o výčitkách. Zase na to máme jiné slovo. Výčitky do minulosti, pokud se na někomu vysvětli, co všechno minulosti udělal špatně, to není zpětná vazba, už vůbec nekonstruktivní. Takže zase na to máme jiný termín a to se nepotřebujeme dneska tady učit. A skutečně konstruktivní zpětná vazba, i když to není jenom o tom, že bychom jenom oceňovali a byl by to jenom výčet těch věcí, které jsou fungující a úžasné, tak i tak, pokud obsahuje, řekněme, ty rozvojové části a třeba je potřeba pomenovat něco, co nefunguje tak úplně dobře, pořád je to dar. Pořád je to dar, na základě kterého ten druhý, pokud se rozhodne ho rozbalit a užít si ho, tak má možnost něco změnit, něco zlepšit, být možná efektivnější a ve finále třeba spokojenější v práci. A chtěl bych, aby jsme o tom takhle přemýšleli i v rámci toho našeho nastavení, i v rámci naší přípravy na to, kdy zpětnou vazbu skutečně jdeme dávat. Jdeme do té zasedačky, máme nějaký koncept, co chceme probrat, máme nějaké hlavní téma, které by mělo být obsahem té zpětné vazby. Aby jsme to skutečně vnímali tak, že jdeme dát tomu druhému tím darem tu možnost něco změnit, něco zlepšit, a být něčem efektivnější, být něčem flexibilnější, být v něčem nápomocný. No. To je, si myslím, velice důležité. Nebrat to jako, že teď ho jdu zkritizovat, teď budu říct nějakou negativní věc, teď ho budu zkazit náladu a jdu ho rozbrečet. To jsou myšlenky, které nám můžou to podávání té zpětné vazby spíše pokazit. Přemýšlejme o tom jako o dárku. A možná teď na úvod, ještě než se dostaneme skutečně víc k těm, řekněme, jednotlivým parametrům nebo aspektům zpětné vazby a potom se podíváme i na ty slíbené techniky, tak si oddělit některé úplně základní pojmy, které se i někdy v praxi můžou trošku plést nebo se třeba i používají jako synonyma, byť to synonyma nejsou. Hodnocení a zpětná vazba. Hodnocení a řekněme konstruktivní zpětná vazba bychom možná mohli, aby jsme si to dostatečně oddělili. Čím je ten základní rozdíl? Tušíte? Co je hodnocení? A co je vlastně přesahem toho hodnocení, aby se z toho stala ta skutečně konstruktivní zpětná vazba? Máte nějaký tip? Já vám to prozradím. Hodnocení je skutečně typicky výčet, který začíná někde v minulosti a končí nejpozději tady a teď. A skutečně jde od té přítomnosti směrem do minulosti. Konstruktivní zpětná vazba má ten přesah do té budoucnosti. Zpětná vazba, aby byla skutečně konstruktivní, a hovořili jsme tedy o konstruktivní zpětné vazbě jako o té metodě, technice, kterou věřím, že tady všichni, co teď se díváte, tak ji chcete efektivně a náležitě ve své práci a praxi využívat, musí nutně obsahovat přesah do budoucnosti. Ano, může tam být, je řekněme, určitá hodnotící komponenta, nebo součást toho samotného hodnocení, nemělo by to být ta majorita. Možná 80/20. 80% je přesah do té budoucnosti, co to znamená, co s tím uděláme, co z toho vyplývá, jaké chování budeme v budoucnosti aplikovat nebo replikovat, aby to vedlo k úspěchu. To je to, co má být tím gro zpětné vazby. To hodnocení může být i 20%, když aplikujeme známé Paretovo pravidlo. Mám tady otazník pozitivní a negativní zpětná vazba. To je něco, co strašně často slýcháme. Dokonce jsou i techniky, které vás budou učit. Já tady dokonce potom budu jednu trošku dekonstruovat. A jsou techniky, které vám budou říkat, musíte správně kombinovat pozitivní a negativní zpětnou vazbu. A teď do toho řeknu hovorově hodím vidle. A řeknu, že podle mě tohleto rozdělení nejenom, že nedává smysl, a ona vlastně úplně pozitivní a negativní zpětná vazba neexistuje. Já si myslím, a je to možná trošku odvážné tvrzení a možná se mnou nebudete hned úplně na první dobrou souhlasit, já si myslím, že zpětná vazba je z podstaty věci proces extrémně pozitivní. A teď si nemyslete, že mám úplně růžové brýle a že vnímám zpětnou vazbu jenom jako plácání po ramenou a nějakou prostou chválu. Vůbec ne. Mně naprosto jasné, že součástí zpětné vazby jsou i potenciálně nepříjemná témata. Můžou být součástí zpětné vazby i slzy.
Nicméně i tak si myslím, že pokud se bavíme o konstruktivní zpětné vazbě, ten proces a ten její výsledek zejména musí směřovat k tomu, aby byla pozitivní. A já teď odbočím a řeknu úplně takový možná trošku hloupý, zjednodušený příklad, na kterém se to pokusím vysvětlit. Představme si malé dítě. Běží v kuchyni a šáhne ručičkou na něco horkého, třeba na rozpálenou plotnu. Já tam ruku. Ta plotna tomu dítěti dá v první vteřině zcela jistě silnou zpětnou vazbu. Budete si představit, jaká bude reakce toho děťátka, asi ne úplně, úplně hezká, pravděpodobně to skončí křikem a brekem. A teď, kdyby se vás zeptal, je to pozitivní nebo negativní ta zpětná vazba? Dokážeme na to vlastně odpovědět, jestli je to pozitivní nebo negativní? Nevím. Myslím, že na to nedokážeme odpovědět. Ano, ten zážitek a to samotné přijetí té zpětné vazby v tu chvíli bylo bolestivé. On byl nepříjemné. V rámci psychologie jsme řekli nelibé. Z hlediska nějaké valence bylo skutečně nelibé. Nicméně ten výsledek toho procesu je vlastně velice pozitivní. I přes ten nelibý prožitek, kterou ta zpětná vazba ze strany té plotny tady vyvolala, tak ten výsledek toho procesu je zcela jistě pozitivní. Dítě se tím něco naučilo. Možná to bylo naposledy, co takhle nerozvážně sáhlo na horkou plotnu. Možná mu to dokonce ušetřilo nějaké zranění do budoucnosti. A když se vrátím, mně tato paralela přijde fakt užitečná i v té praxi. Ano, my občas musíme v rámci té zpětné vazby říct něco nepříjemného. A dost možná v tu chvíli to i na té straně toho příjemce bude vnímáno nelibě. Mohli bychom říct negativně, já to slovíčko nám rád. Řekneme, budeme říkat nelibě. Jo, posloucháte to špatně. Může to být náročné to v tu chvíli zpracovat. Slyšet, že jsem udělal chybu. Slyšet, že jsem něco nedotáhl. Slyšet, že s mým výsledkem nikdo není spokojený, že to třeba zákazník nedocenil a naopak se na mě stěžoval. Třeba dávám teď jenom úplně takové trošku random příklady. Může to být těžký, může se mi to dotknout na mém egu. Nicméně stále, a zase se vrátím tomu obrázku toho dárku, tam je přece ten pozitivní přesah. Já díky tomu mám možnost něco dělat líp, něco změnit, něčím se poučit. Stejně jako to dítě, mám najednou možnost to už podruhé nespálit. Mám najednou možnost se vyvarovat třeba nějakého ještě horšího zranění nebo nějakého jiného průšvihu v práci. Takhle se na to dívejme. Nedívejme se na to, že jdeme dát někomu negativní zpětnou vazbu, protože mu potřebujeme říct, že jsme s něčím nebyli spokojení a potřebujeme, aby něco dělal jinak. To je pozitivní zpětná vazba. Ten výsledek je zatraceně pozitivní, ten průběh může být v nějaké fázi nelíbí. Nicméně tak se můžeme snažit, aby ta míra té nelibosti byla třeba co nejmenší skrze nějakou empatii, skrze to, jakým způsobem tomu přistupujeme, skrze nějakou podporu, porozumění. O tom se taky ještě budeme bavit. Poslední odrážka, pochvala versus ocenění. To jsou termíny, které se často zaměňují nebo se vnímají jako synonymum. Absolutně nejsou. Zase do toho mám potřebu trošku píchnout. Pochvala je skutečně něco a já na tom budu mít samostatný slide a budu se o tom ještě s vámi bavit více do detailu. Pochvala je opravdu taková ta letmá, povrchní, ego hladící, jako seš dobrý. Ocenění, tak aby mělo ten konstruktivní přesah, obsahuje něco navíc. Je mnohem více zacílené, je mnohem více konkrétní, nehladí ego té osoby, ale baví se konkrétně třeba o nějaké činnosti, o nějaké situaci. To je věc, kterou doporučujeme používat. A naopak ty pochvaly, byť to možná může být pro vás trošku kontraintuitivní, ty dokonce, přestože tu pochvalu můžeme mířit dobře a myslet ji upřímně, může být škodlivá. Vysvětlím, proč. Nechte to zatím jako takový otazník v hlavě a počkej, jako jak je možný, že když řeknu upřímně míněnou pochvalu, tak jak to, že to může být škodlivé. Může? Vysvětlím vám, proč. Tak, ještě se dostaneme k principům zpětné vazby, pojďme se podívat k bariérám. Ty tam totiž jsou tam implicitně, jsou tam latentně, možná často neuvědomovaně. Myslím si, že
fajn, si je na úvod třeba i uvědomit. Minimálně na straně nás, to znamená toho poskytovatele. My se dneska budeme primárně bavit o straně toho poskytovatele, nicméně často jsme i v rolích těch příjemců, takže i ty bariéry v roli příjemců se nás můžou samozřejmě týkat. Nicméně v rámci poskytování zpětné vazby, když jsme v té roli toho poskytovatele, tak my tu osobnost toho příjemce pod kontrolou nemáme. To znamená, my ty bariéry toho příjemce nemůžeme některé ovládat nebo odstraňovat. To je prostě něco, co je potom v dikci toho našeho komunikačního partnera. My do toho přímý vliv, nějaký přímý vstup, že se mohli do něj šáhnout a teď nějak otevřít trošku mindset nebo já nevím, snížit nějakou jeho citlivost, třeba jeho ega, to skutečně udělat nemůžeme. Na co se ale skutečně můžeme zaměřovat vždycky, jsme my, ta naše rovina, tady v té fázi řekněme toho poskytovatele, který chce tu zpětnou vazbu dát tím nejvhodnějším a nejvíce konstruktivním způsobem. První věc, a já už jsem ji dneska řekl, je ten zájem nebo nezájem. Skutečně, pokud byste se sami přistihli, že jdete podávat zpětnou vazbu jako pouhou fakt techniku bez jakýhokoliv zájmu o tu osobu, tu lidskou stránku toho našeho komunikačního partnera, velká pravděpodobnost, že ta zpětná vazba nedopadne tím nejvíce konstruktivním způsobem, a toto teď říkám velice diplomaticky. Skutečně ten zájem o to, aby jsme s tím mým komunikačním partnerem přišli společně na to, jak nějakou tu věc přijdeme udělat lépe, jak v ní být efektivnější, nebo jak nějakou věc odstranit, aby se neopakovala, to je ten cíl, to je to myšlenkové nastavení s tímhletím v hlavě, aby jsme tam měli jít. Nejenom opravdu jako roboti říct si svých 5P zpětné vazby, vyjmenovat je a nechat si potvrdit, že ten druhý tomu rozumí a na tom se rozloučit. Samozřejmě naše otevřenost je třeba vůči tomu, že ten náš komunikační partner některé ty věci může vidět úplně jinak, může je vnímat jinak, může jim dávat jinou prioritu, může jim mít prostě na tom žebříčku ve svém životě někde jinde. Pro nás je to zásadní věc a pro ně možná ne. Může to být těžké to zkousnout, je potřeba tomu být otevření. Nemít takové to černobílé vidění světa, nevnímat to tou perspektivou, já mám pravdu a ty ne, jo, já jsem OK, ty nejsi OK. Pozor také na nálepkování, to je věc, které si v praxi všímám velice často, někdy i velice nenápadné. Nicméně ono to skutečně podporuje takový ten fixní mindset, jo, to nálepkování. Ty jsi takový, nejsi týmový hráč, jsi ten introvert. Pozor na to, protože my tím skutečně můžeme trošku podprahově upevňovat i tohleto třeba pro nás nežádoucí chování. No, ten člověk si pak řekne, no dobrý, no tak já jsem introvert, no co po mě chtějí? Proč mi to tady opakujou, že jsem introvert? A pak se tady diví, že jsem prostě dobře nezvládnu prezentaci. No, pozor na to. Nepoužívejme to, nenálepkujme. Já to klidně teď pomenuju, on to bude věc, který se opakovaně v rámci toho dneška vrátíme. Je to možná jedna z těch nejzásadnějších věcí, já myslím, že její opakování není nikdy dost. Skutečně jedna z nejzásadnějších věcí v rámci poskytování zpětné vazby je jít, řekněme, od takových těch fixních nálepek, takový si, tomu procesnímu popisu, takové to bylo a nebylo, a takové je potřeba, aby to bylo. Jít od osobnosti činnostem, od fixního stavu k procesu. Ještě několikrát se k tomu dostaneme, budeme si říkat jak, ukážeme si techniky, které nám tomu pomůžou. Měl jsem teď jenom potřebu to tady zdůraznit, protože to je možná ta nejdůležitější věc, kterou chci potrhnout. Pozor taky na nekonkrétnost a vágnost, všímám si toho často zejména, když se třeba bojíme naplno pomenovat. Možná nemáme ten dostatečný komunikační repertoár na to, aby jsme prostě pomenovali to, co se skutečně událo, nějakým konstruktivním způsobem bojíme se, a tak chodíme kolem toho, jsme vágní, naznačujeme. To do zpětné vazby, konstruktivní zpětné vazby nepatří. Musíme být konkrétní, nesmíme být vágní. Musíme mít ideální data, fakta, něco, čím podporujeme ta svá stanoviska. Není to o tom, že bychom měli přijít na zpětnou vazbu a říct, no tak asi víš, proč jsme se potkali, mrk, mrk, no, tak co mi k tomu řekneš, tak asi si tušíš, že to není úplně dobrý věc. A teď jako doufáme, že třeba ten náš komunikační partner, ten příjemce té zpětné vazby, to sám teda vytuší, co je ten problém a pomenuje to za nás, my si ulevíme, uf, odbyt, když to uvědomuje, tak teď už se můžeme pobavit o tom, jako co s tím. Ne.
Zároveň velkým blokerem zpětné vazby jsou emoce a s nimi související někdy to černobílé vidění. Typicky ho máme v situaci, kdy nemáme úplně zpracované ty emoce a pak vidíme ten svět tou perspektivou všechno nebo nic, zlé, dobře, já versus ty. To má veliký potenciál z konstruktivní zpětné vazby udělat spíše destruktivní zpětnou vazbu. Možná spíš potom jsme na roli skutečně té kritiky, výčitek, ne konstruktivní zpětné vazby, což nechceme. Takže možná výzva tady toho slajdu do budoucna je udělat si takovou malou sebeanalýzu, zamyslet se nad tím, jestli nějaké ty odrážky se mě třeba v nějakých kontextech a v nějakých situacích netýkají nebo netýkaly, zvýšit na ně tu svoji pozornost v případě, že by se mě mohli zase dotknout někdy v budoucnosti, abych se jim z největší pravděpodobností vyhnul a dokázal jsem si je zpracovat. Pojďme na ty slíbené principy. Začnu takovými třemi obecnějšími a pak půjdeme postupně více a více do konkrétna. Tím prvním, a už myslím, že to zmiňuji po třetí, je ten upřímný zájem o toho druhého člověka. Skutečně lidský, bytostný, upřímný zájem. Dát mu ten dárek, ten pozitivní výstup té zpětné vazby, přesto, že třeba budu muset pomenovat i nějaké věci, které se budou poslouchat nepříjemně. To neznamená, že bych pořád o toho člověka neměl mít zájem. Já můžu mít o toho člověka zájem, i když si nerozumíme. Já o něj můžu mít zájem, dokonce i když nesouhlasíme spolu. Dokonce i když některé věci vidíme jinak, dáváme jim jinou prioritu. Třeba se na ně skutečně díváme diametrálně odlišně. Pořád bych tam měl mít ten primární osobní bytostní zájem, nedostávat se do toho konfliktu, nedostávat se do toho stavu já versus ty, jsme nepřátelé. Ne, jsme pořád přátelé, společně řešíme jeden cíl, například něco zlepšit v rámci té zpětné vazby, byť se teď na to díváme každý jinak. Máme v tom třeba i nějaký jiný osobní, subjektivní zájem a podobně. To se může stát a je to naprosto v pořádku. Druhá věc, zase obecná, už jsem ji pojmenoval, tady máme černé na bílém, je ta orientace na budoucnost. Skutečně, aby byla konstruktivní zpětná vazba. Konstruktivní, ona musí něco konstruovat. Ona se nemůže jenom dívat do minulosti. Ona musí konstruovat, budovat, stavět něco do té budoucnosti. Ona to má v tom výjimku, má to v tom názvu. Bez toho se neobejdeme. A aby mohla konstruovat, aby skutečně ta zpětná vazba mohla být konstruktivní, mohla tuhletu svoji podstatu naplnit, musí jednoznačně být ten proces dialogický. Není možné konstruovat něco v monologu, kde já už dopředu vím, co jsi udělal špatně, proč jsi to udělal špatně, co s tím máš teď dělat a jenom si to s tebou potřebuji potvrdit. Takhle s velkou pravděpodobností konstruktivního výsledku našeho zpětnovazebního snažení nedosáhneme. Pojďme teď do několika vizuálních principů. Já mám zkušenost s tím, že často aspoň část posluchačů má, řekněme, více vizuální paměť než tu audio paměť a může jim pomoct si některé věci skutečně i propojit s nějakým obrázkem, který viděli. Takže já jsem teď schválně dal pár takových trošku divočejších obrázků a na ně teď zaměřím vaši pozornost a vždycky se u toho zastavíme. Každý ten obrázek taky reprezentuje nějaký princip. Princip číslo 1 reprezentuje tady ta paní, která drží v ruce jablíčko. A já se vždycky rád to tady toho obrázku ptám, jestli máte pocit, že ona na to jablíčko má chuť momentálně. Si nemusím dávat dlouze prostor na to, aby jsme si odpověděli, že nevypadá, že by úplně na to jablíčko měla chuť. Byť to jablíčko je krásné, je čerstvý, zelený, to je jablíčko jak z reklamy na Orbit. Opravdu taky to dokonalý, chutný, šťavnatý. A přesto paní nevypadá, že by do toho byla úplně nadšená. Princip zpětnovazební, který se zatím skrývá, je vždycky a za všech okolností ověřovat zájem té naší komunikační strany, toho našeho komunikačního partnera, o to, aby jsme mu tu zpětnou vazbu mohli dát. Skutečně je to dobrý udělat, i kdyby to bylo v jedné větě. Jo, můžeme teď prosím tě probrat spolu X. Jo, máš teď kapacitu na to, aby jsme si mohli vyřešit spolu situaci Y. Nestačí, a to zdůrazňuju, nestačí to, že pošlu invite jo, do kalendáře zasedačka 27, jedna na jednoho z V a ten můj kolega tu to přijme.
I v tu chvíli, i když mi přijal pozvánku na 1.1 a s cílem dát si zpětnou vazbu, i tak bych minimálně v tom úvodu měl skutečně ověřit, že tady a teď má ten zájem. Protože pokud ho nemá, velice těžko budeme pracovat v tom dialogu. Velice těžko naplníme to, co jsme si řekli ještě před tím prvním pravidlem, před tím prvním principem, to, že by ten proces té zpětné vazby měl být dialogický. Pokud on tam jde prostě s nezájmem, ať už je to jako osobní nezájem, co je mu to prostě úplně jedno, nebo nevím, zrovna se mu něco stalo a ta zpětná vazba je prostě pro něj teď úplně jako 37. priorita, protože řeší já nevím, krizi doma, schválně uvedu trošku možná extrémní příklad, zase pravděpodobně úplně dobře nenaplníme tuto podstatu a nebude fungovat ta kriticky důležitá rovina toho, jak to vidí ten příjemce té zpětné vazby. To je to, co dělá ten dialog. Otevřu tu zpětnou vazbu, pomenuju to téma, proč jsme se setkali, co je ten záměr, co je ten cíl. Možná si teď můžete dávat i otázku, ale kolik těch cílů vlastně mám mít, nebo kolik těch témat pro tu zpětnou vazbu mám mít nachystáno. Podle mě správná odpověď je jeden. Jeden cíl, jedno téma. To je ideální. Mít na zpětnou vazbu více témat je velice rizikové. A potom můžu začít kombinovat, nemusí to jít přesně v tomto sledu, to znamená, že se budu jenom ze začátku jenom ptát a potom zase budu jen já říkat, jak to vidím, a skutečně ideálně v dialogu. Já jsem si všiml toho, jak to vnímáš ty. Ty mi teď říkáš, že to vidíš takhle, já mám ještě tu informaci. A jedeme a v dialogu si pěkně spolu vyměňujeme ty perspektivy. Teď jsem řekl slovo perspektivy a vybavila se mi jedna z pěkných definic. My nejsme úplně, řekněme, takový teoretici, co bychom vám tady překládali učebnicové definice toho, co je zpětná vazba. Zase spousta těch učebnicových definic je podle mě spíše, řekněme, nešťastných, než že by něčemu pomohli. Ale jedna z krásných definic zpětné vazby je, že je to proces slaďování perspektiv. A zase jenom můžu potrhnout to, pokud o tom budeme přemýšlet jako o procesu slaďování perspektiv, já něco nějak vnímám, třeba nedostatečně, ten daný člověk to vnímá nějak, třeba jinak, a já tomu dodám tu dialogickou strukturu a budu se ptát na tu jeho perspektivu, zároveň mu do toho třeba i asertivně budu dávat tu svoji perspektivu, tak aby se on měl tu možnost navnímat ten můj pohled na věc, tak skutečně mám velikou pravděpodobnost, že to, co teď páchám, se skutečně nazývá konstruktivní zpětná vazba a zvyšuji s tím pravděpodobnost, že bude mít nějaký impact do budoucna. Takže potom pěkně kombinovat tu perspektivu toho příjemce a perspektivu toho poskytovatele a proaktivně se snažit ty perspektivy slaďovat. Jestli vám teď běží hlavou, no to je pěkný, ale jak, tak si to postupně samozřejmě budeme říkat. Pojďme teď na další princip. Princip číslo 2 jsem se pokusil zobrazit takovýmhle trošku abstraktním obrázkem. Tušíte, co jsem tím chtěl zmínit, co má reprezentovat tady ten trošku zhluk takových více či méně konkrétních oblastí? Je to časoprostor. Je tam hodinový strojek a je tam takový jako možná trošičku vesmír. Chtěl jsem tím jenom ukázat, že naprosto zásadní v rámci poskytování zpětné vazby je zvolit vhodně čas a zvolit vhodně prostor. A to na několika rovinách. Není to jenom o tom, že ten čas nemám zvolit v pátek 17.30, kdy pravděpodobně už mentální kapacita toho příjemce bude někde jinde, než na přijímání zpětné vazby, řekněme to tak. Ten čas je i o tom, abych já například na tu zpětnou vazbu skutečně vytvořil i dostatek času. Pak jsem tomu věnoval dostatečný blok, nebylo to ve spěchu. Neměl jsem 5 témat a neměl jsem ani 15 minut. Skutečně jedno téma, hodina, to může být jako pěkný výchozí stav. To samé s tím prostorem. I ten prostor je potřeba zvažovat na několika rovinách. To skutečně, jestli si zpětnou vazbu nedáváme někde v kuchyňce, kde nás poslouchá dalších 17 lidí, kteří tam zrovna čekají na kafe. Zároveň i, řekněme, v tou psychologickou perspektivou, ten prostor, nějaký bezpečný prostor, a ten vytváří nejenom to prostředí, ale ten samozřejmě vytváří i já, myslím, přístupem, důvěrou, komunikací, dlouhodobě, jakým způsobem přistupuji k lidem. Takže myslet na to, že já jsem součástí toho bezpečného prostoru pro podávání a přijímání zpětné vazby. Protože podávání a přijímání zpětné vazby je vlastně určitý
Jaký středobod mnoha a mnoha faktorů, ty čtyři nejdůležitější, máte ty tady před sebou. A to je skutečně prostor přemýšlet o tom, co říkám. Na straně toho příjemce přemýšlet o tom, co se dozvídám, proč mi ten druhý říká to, co mi říká. Zpracovávat to, aktivně tomu naslouchat, vyjadřovat se, říkat zase ty věci rozumně a samozřejmě to taky nonverbálně nějakým způsobem provázet. A tady na ty čtyři věci potřebuji mít ten zájem a potřebuji mít na ně ten vhodný čas a prostor. Ideál je být vlastně ve středu tady těch čtyř kružnic, což není úplně jednoduchý. Jo, soustředit se na to přemýšlení o tom druhém, zároveň na to, co řeknu já, aktivně naslouchat a třeba tomu dávat i skutečně adekvátní nonverbální doprovod, aby nedocházelo třeba k něčemu, čemu se říká dvojná zpětná vazba, která není úplně konstruktivní a efektivní v rámci podávání zpětné vazby. Tak, třetí princip, který jsem si dovolil zobrazit tady tou komiksovou postavičkou. Zajímalo by mě, jestli někdo z vás tuší, kdo to je. Jestli ne, tak to vůbec nevadí. Je to soudce Dredd. Je to vlastně původně postavička z kreslených komiksů. Vzniklo na to tady nějaký filmy. Mně přijde ta postavička za prvý vtipná tím kýblem na té hlavě. Ale on ten soudce Dredd, to je nějaký takový budoucnosti, kdy on je vlastně policista detektiv, jo, který vlastně sbírá ty důkazy a hledá toho zločince. A potom je zároveň soudce. A on, když toho zločince vypátrá, tak ho rovnou odsoudí a je exekutor, takže ho rovnou na místě popraví. On má takový tři pěkný role najednou. A já a my v našem poselství, a to, proč jsme to sem dali, je, protože vy nechcete být soudce Dredd. Vy nechcete být ten, kdo soudí. Vy chcete zůstat jenom v té první poloze, to znamená toho detektiva. Nechcete být ani soudce, vůbec nechcete být exekutor. No, to skutečně není asi rovina, do které by se chtěli dostávat. Skutečně myslím si, že pokud chcete přijít do té zpětné vazby maximálně konstruktivně naladění, na úrovni toho myšlenkového nastavení, tak je dobré se zkusit i vžít, klidně opravdu, jako se vžít do role, že jsem ten detektiv, jsem ten vyšetřovatel. Já jdu zjišťovat informace. Já nejdu dávat rozsudky. A už vůbec ho nemám dopředu. Pozor na to, někdy jdeme na tu zpětnou vazbu a už víme, on to podělal, on to podcenil, on má špatný time management, on není dostatečný týmový hráč. Slyšíte, jaký to jsou soudy? To jsou ohromný soudy. Já už jsem toho člověka onálepkoval, odsoudil a tady tím mým soudem, latentním, implicitním soudem, se celá ta zpětná vazba bude linout. Bude tím ovlivněná. Nesmím si to dělat. Zkazím si tím ten proces. Potřebuji být ten detektiv. Možná mám nějakou hypotézu, to je v pořádku. Mám nějaká fakta, nějaké informace, že si potřebuji ověřit. Potřebuji se hodně doptat. Potřebuji navnímat tu perspektivu, co mi o ní řekne ten můj komunikační partner, ten příjemce. To je ta správná rovina, se kterou chceme poskytovat zpětnou vazbu. Nechceme soudit a nechceme být exekutorem. Mám potřebu upozornit, že ty soudy jsou někdy i velice jako plíživé. Často jsem slyšel v praxi například zpětnou vazbu, kdy můžeme si představit jednoduchou situaci mimo vaší praxi, řekněme, jste v call centru a dáváte zpětnou vazbu vašemu telefonnímu operátorovi, který ten měsíc nesplnil na 100%, ale třeba na 70% nebo na 80%. A xkrát jsem zažil, kdy přijde ten jeho team leader nebo ten manažer, ten nadřízený a začíná tu zpětnou vazbu. Karle, tak doma všechno v pořádku? Děje se něco? Přestože možná to může myslet se zájmem, ale chtěl bych mu to věřit, i to už vlastně obsahuje úplně implicitní soud. Já už jsem ho odsoudil, že s ním je něco v pořádku, protože splnil na 70 nebo na 80%, to už jsou tam, jako co se vlastně děje. Dokonce už jsem si vytvořil i domněnku o tom, že asi něco se děje doma. To může být strašně nepříjemný na úrovni toho příjemce. Můžu říkat, ježiš, ne, proč, jako, co se mě ptáš? Proč se třeba vnímá, že 80% je pořád celá pěkný výsledek, já jsem spokojený. Jo, a teď si vemte, jakou asi psychologickou tenzi to tam začne vytvářet. I takovýhle možná nevědomě vytvořený soud. Skutečně pozor na to. Jedna z technik, kterou si můžete pomoct, abyste se soudům maximální možné míře vyhnuli, je psychologická technika já jazyka,
kterou extrémně doporučuji. Je to technika, kterou každý workshop na téma efektivní komunikace vždycky zazní. Snad nemáme workshop, kdyby nezazněla, a i u podávání zpětné vazby, což je jeden, řekněme, z náležitostí nebo aspektů psychologie komunikace, tak nemůže nezaznít technika já jazyka. O čem to je? Je to jednoduše jenom o tom, že já hovořím z té své perspektivy já. Jak já věci vnímám, čeho já jsem si všiml, co já potřebuji, co já naopak nepotřebuji, co já oceňuji, co mě se líbí, co mě se nelíbí, co mě zarazilo a překvapilo. Nemluvím o tom druhém. V podstatě, kdybych to řekl jednoduše, věty, které obsahují ty, nahrazuji větami, které obsahují já. Že namísto ty jsi mě zklamal, protože ty jsi mi nedodal ty podklady, jo, ty nejseš týmový hráč, můžu říct, jsem z toho zklamaný. Byli jsme domluveni, že mi pošleš ty podklady tehdy a tehdy. Já jsem ty podklady nedostal a já teď s tím mám například i ten problém. Je opravdu skutečně velký rozdíl říct, ty jsi mi ty podklady neodeslal a já jsem ty podklady nedostal. Protože, a teď cimrmanovský krok stranou, pojďme si teď opravdu ze vší upřímnosti říct, víme my 100%, že nám ten kolega ty podklady neodeslal? My to nevíme. Ale 100% víme, že my jsme je nedostali. Takže ono není koše říct, ale já jsem, jako jsem z tebe zklamaný, že ty jsi mi ty podklady neodeslal. Říct, ale já jsem tady z toho třeba nepříjemně překvapený, můžu i slovo zklamání, tak je docela emočně silný, že můžu radši říct, třeba jsem nepříjemně překvapený, byli jsme domluvení. Jo, to je třeba fakt, to máme i písemně v e-mailu třeba potvrzeno, byli jsme domluvení, že do pátku do 13 hodin budu mít ty podklady a koukám na e-mail a já jsem je nedostal. A možná se dozvíme, počkej, ale já jsem ti už ve čtvrtek večer posílal. Aha, a to je najednou úplně jiná situace a pravděpodobně se bude jinak odvíjet ten dialog do budoucna, od teď dál, než když řekneme, teď jsi mě prostě neposlal. Jo, já to byl vůbec není spolech, já už nevím, co s tebou. On řekne, počkej, jak neposlal. Ve čtvrtek večer jsem tě posílal. Byli jsme domluvení na pátek na 13, a jsem tě poslal proaktivně ve čtvrtek. Co mi to teď říkáš? No a najednou ten psychologický náboj tam pravděpodobně toho dialogu bude úplně jiný. Jenom proto, že jsem nepoužil tu perspektivu já. Šel jsem do toho ty. Sami si teď můžeme uvědomit, jak moc ty věty, které obsahují to slovíčko ty, tu druhou osobu, jak moc sami o sobě působí vlastně intruzivně, jo, útočně. Jo, na tebe není spolehlivé. Ty jsi mě zklamal, versus já jsem zklamaná. Třeba. Jo. Pokud jsem zklamaný, může to být v pořádku, to tomu druhému sdělit v nějakém kontextu, v nějakém vztahu. Proč ne? OK. To samo o sobě by nemusela být chyba. Je chyba říct to v té osobě ty. Skutečně zkuste, máte tady 20 odrážek na výběr, kterými můžete zkusit obohatit svůj komunikační repertoár a skutečně jít do té roviny já. Já jsem zaznamenal. Není to egoistický, to není o tom, že jsme já, jenom já, strháváme pozornost na sebe a tak dále, vůbec ne. To je naopak o tom, že my hovoříme z té perspektivy, kterou jedinou známe pravdivou. Já prostě vím, že mi to nedošlo, ten e-mail. Já nevím, co se stalo. Já jsem to zažil, mám potřebu říct jeden krásný příklad v jedné situaci, kdy jsme zapomněli odeslat podklady k jedné studii a to byl anglicky mluvící ten komunikační náš partner a přestože ta chyba byla na naší straně a oni na základě toho potom to nemohli zprocesovat dál, tak ta zpětná vazba toho našeho partnera byla úplně úžasná. On napsal, I failed to find. No, já jsem selhal v nalezení, mě se nepodařilo nalézt. On nenapsal, neposlali jste ty podklady. On napsal, mě se nepodařilo nalézt, pojďte mi prosím pomoct. No, pojďte mi to vysvětlit. To je úplně úžasný přístup, i kdy třeba i ta situace vypadá jednoznačně a ta chyba skutečně se jeví, že je zcela jistě na té jedné straně, i tak si můžu zachovat tu perspektivu já. On nevěděl, jestli jsme to skutečně poslali nebo neposlali. Nebo jestli chyba v e-mailu, jestli to odfiltroval nějaký antispam, jestli mu někdo hacknul počítač a ten e-mail mu smazal. On to nevěděl. Ale věděl, že jemu se to nepodařilo nalézt a potřeboval jsem mu s tím pomohli, nebo mu to vysvětlili. Super. Nádherný přístup k tomu, jak komunikovat. I třeba situace,
který vypadá jednoznačně, když jsem fakt třeba neobdržel něco, co bylo slíbeno. A číslo 4, možná vůbec nejdůležitější zásada. Tady se rád ptám, kdo tam z vás vidí tu zmrzlinu. A pravděpodobně mi řeknete jako ano, ten tvar té zmrzliny tam jednoznačně vidím. Jo, byť je to teda mráček a kornout, ale ano, dohromady to dává krásně takový dokonalý tvar. A můžeme se zamyslet nad tím, z jakého pohledu je vidět, že tam je ta zmrzlina. Jo? Z jakého pohledu ten tvar dává smysl. A to je skutečně jenom z toho jednoho. To znamená, oči toho člověka, který drží takhle před sebou ten kornout, tak ty vidí ten dokonalý tvar, tu zmrzlinu. Když bychom stáli už jenom vedle něj skutečně po jeho pravém nebo levém ramenu, tak co uvidíme? Uvidíme podivína, který s prázdným kornoutkem dělá takhle tohleto vůči nebi. Budeme si říkat, ježišmarja, co to dělá, jako ještě nesmysl. Bude to vypadat komicky, bude to vypadat možná i hloupě. Je to stejná situace, jenom dvě perspektivy dvou lidí, kteří stojí půl metru od sebe. Na jedné straně perfektní, dává to dokonalý tvar, dává to smysl, je to hezký, to celiství. Stojím o půl metru dál, vidím hlupáka, který má v ruce prázdný kelímek a čumí s ním na nebe. To samé platí v rámci podávání zpětné vazby. Navazuje to na techniku jazyka, navazuje to na potřebu vést zpětnou vazbu konstruktivně do budoucna a dialogicky a slaďovat perspektivy. Uvědomit si, že to, že já tam například tu zmrzlinu nevidím, ono to nutně neznamená, že tam není. Možná jenom potřebu získat jinou perspektivu na to, abych ji viděl. Nebo to neznamená, že když já tam tu zmrzlinu vidím a mě to, co v té zpětné vazbě říkám, jo, ký podávám, dává to naprosto perfektní smysl, mám to promyšlený, mám to naplánovaný, mám to opřený o data a fakta. To nutně neznamená, že to vidí ten druhý. On může být to ten půl metr kousek stranou. A potom je naším úkolem si sladit ty perspektivy. Ne říkat, že jeden je hloupý a nerozumí tomu. A já to přece mám úplně dokonale zpracovaný. Sladit si ty perspektivy, to je ten hlavní cíl. Teď si troufnu, dám takový, řekl bych, odvážný statement. Kdyby všechno, co tady dneska zaznělo, a ještě to, co i ty zazní v té další části, kdybyste všechno měli zapomenout a zapamatovat si jednu věc, jeden slide, jedno klíčové slovo, nebo řeknu dvě klíčové slova, tak je to tenhle ten slide s tou zmrzlinou a dvě klíčová slova slaďování perspektiv. To je to, co si myslím, že má největší šanci z vaší zpětné vazby udělat tu skutečně produktivní, konstruktivní, dialogickou a na cíl mířící komunikaci. Tak a teď jsme si řekli věci, které měly možná primárně za cíl nám nastavit ten mindset. Ještě jsme nebyli u žádných technik, krom asi toho jazyka. Tu můžeme asi vzít jako takovou techniku a to taky dost navazuje na ten způsob, jak přemýšlíme o sobě a o druhých a o světě. A teď se přesouváme plynule, už máme nastavený ten mindset, to naše myšlenkové nastavení, už je, řekněme, naladěno na tu konstruktivní rovinu a dialogickou podstatu zpětné vazby, tak se můžeme dostat do technik. A ještě než půjdeme přímo ke zpětným vazebním technikám, já vám dvě představím, jednu takovou komplexnější, jednu takovou narychlejší a možná víc takovou jako on the go zpětnou vazbu, tak chci zmínit takové věci, které vždycky pomůžou. Takový ten základ, co pomáhá nejenom samozřejmě v rámci podávání a přijímání zpětné vazby, ale pomáhá to v jakékoliv efektivní komunikaci, podpoře, řešení problémů, motivaci druhých, pomáhá to v práci, pomáhá to doma, pomáhá to při výchově dětí. Aktivní naslouchání, to je věc, která se od poslouchání liší tím, že skutečně přemýšlíme o tom, co nám ten druhý říká a proč nám to říká. Aktivní naslouchání není o tom, že si aktivně během toho dialogu s tím druhým akorát přemýšlím, kdy mu skočím do řeči a jakým argumentem mu ten jeho závěr vyvrátím. To není aktivní naslouchání. Aktivní naslouchání je, že skutečně aktivně přemýšlím o té perspektivě. Se potřebuji slovíčko perspektiva. Pozbuzování projevu, skutečně vyzývání, vytváření toho bezpečného prostoru, když jsme se o tom bavili, aby ten druhý mohl říct co nejvíc, aby nám dal ty data, aby jsme mohli vlastně mít roli těch detektivů, kteří se dozvídají
ty klíčové informace, které nám sděluje ten náš komunikační partner. Objasňování porozumění. Skutečně zase tam je dobrý aplikovat ten jazyk, takže jestli to já chápu správně, tak říkáš, tohleto a tohleto je pro tebe důležité a chápu, že ty bys rád, aby bylo tohleto jako ten výsledek. Říkám to správně? Rozumím tomu dobře? Opravně klidně si to říkám špatně. A jo, skutečně to je perfektní věc dělat takhle i během toho procesu pravidelně, tady ty objasňovací kolečka, nenechávat to jenom na konec. Neudělat to jenom někdy na konci, když jste jako objasníme, jestli jsme se porozuměli nebo neporozuměli. Parafrázovat, on to vlastně souvisí, často to děláme najednou s tím objasňováním, že vlastně parafrázujeme část toho textu, takže si chápu správně, říkáš nix a to by si ty považoval za tu vhodnou variantu a jestli jsem to porozuměl, tak naopak to Y, to bys raději nedělal. Pochopil jsem to, prosím, opravně. Zrcadlení pocitu je věc, o které se ještě zmíníme, protože tam mám dva slajdy na vyložení práci s emocemi během podávání a přijímání zpětné vazby. A to zrcadlení pocitu je jedna z komunikačních technik, kterou tomu můžeme také využívat náležitě. Není to nic jiného, než že skutečně jsem empatický. To je ten důležitý základ, bez toho se zrcadlí pocit trošku hůře. A v rámci toho sleduju, vnímám do nějaké míry, samozřejmě odhaduji, protože nevidím do toho svého komunikačního partnera, vnímám to jeho rozpoložení, jak se cítí, když mu říkám ty věci, sleduju ty nonverbální projevy, dívám se na projevy možná nějakého rozladění, smutku, strachu, nervozity a můžu to zrcadlit. Můžu to něco, ale mi připadá, že s tím řešením pořád ještě nejsi úplně spokojený. Je tam ještě něco, co ti chybí? Můžu říct, ale já vidím, že se ti to asi neposlouchá jednoduše. Chápu, že to může být těžký tohleto teď přijmout. Já můžu říct, rozumím, vnímám, cítím, slyším. Zase používám ty jednotlivé formulace, které jsme si ukázali na tom slajdu toho jazyka, které si můžete skutečně do svého repertoáru vypůjčit. Vnímám, že je to na tebe hodně, že jsem to na tebe ty trošku vybalil a že možná potřebuješ chvilku času, aby si to strávil. Skutečně zrcadlit ten pocit. Zároveň můžu to zrcadlo otočit i k sobě a můžu tomu druhému i nabídnout ten pocit, který s tím mám já. Hlavně je to, taky mě to netěší, ta situace, která nastala, není pro mě příjemná. Věřím, že ani mě se to téma s tebou neotvírá snadno. Zároveň můžu to, na to navázat třeba nějaké ujištění. Nejsem tady teď od toho, abych ti tady vyčítal, že jsi něco udělal špatně. Chápu, že i pro tebe, i pro mě je to nepříjemná věc. Mým hlavním cílem je, pojďme se poučit a pojďme si říct do budoucna, jak to uděláme líp. To je to, co chci tady docílit. Můžu zrcadlit naše pocity a vlastně pomáhat i zpracovat tomu člověku tím, že ho třeba odkazuju k nějaké té budoucnosti, kde to bude lepší. To je velice jednoduchá technika, která může být fakt efektivní z hlediska zpracování emocí. A uznávání perspektivy, to je zase odkaz na zmrzlinu. Nevidět jenom tu svoji, proaktivně se jako detektiv zajímat tu perspektivu těch druhých a nejenom se o ní zajímat, ale skutečně ji přijímat. Neznamená to souhlasit. Já nemusím souhlasit s tím návrhem. Já mu dokonce nemusím ani rozumět. Ale můžu přijímat to, že ten druhý to tak má. To můžu dělat vždycky. I když nerozumím, i když nesouhlasím, i když to vnímám jinak. To je v pořádku. Nicméně tak můžu přijímat, že ten druhý to má tak, jak to má. Protože to tak má. To je nevyvratitelná věc. Takže to je takový základ komunikačních technik, které fungují jak v podávání zpětné vazby, tak v podstatě v jakémkoliv komunikačním kontextu. To jsou skutečně univerzálně fungující věci. Byť jsou takové jako učebnicové a skoro bych řekl, že o každé jednotlivé z nich jste slyšeli. Může být dobrá otázka, třeba i si dát teď pauzu od toho videa, nebo potom po skončení si zase udělat takové sebereflektivní kolečko sám ze sebou třeba a říct si, hele, co vlastně, jako, co z toho mi jde a možná to dělám úplně automaticky přirozeně, co možná nedělám, jo? Skutečně daří se mi vždycky aktivně naslouchat nebo někdy mám tu tendenci do toho vkládat už. No, ten člověk mi ještě říká tu svoji perspektivu a já už do toho vkládám to, co si o tom myslím já. A pak ho možná dostatečně nenaslouchám mu dostatečně aktivně.
třeba. Jo? Nebo uznávám tu perspektivu toho druhého. Skutečně je to o tom, že i když mi říká třeba názor, který je protichůdný s tím mým, takže jsem schopný to opravdu s otevřenou mysli přijímat, nebo mám tendenci se bránit a vymlouvat mu to, rozmlouvat mu to, rovnou argumentovat, než abych si dal čas na to pochopení, na vnímání, nebo minimálně to uznání. Možná se mi nepodaří pochopit, potom to můžu jenom uznat a i to je v pořádku. Tak a teď pojďme k té možná nejpodstatnější technice. My říkáme 5P, zpětné vazby, protože máme očištěně mnoho krásných slovíček začínající na P, teď myslím teda slušná slovíčka začínající na P, a to je tady těch 5, popis, pocit, proč, prosba nebo pokyn a potvrzení. A to je 5 náležitostí zpětné vazby, které skutečně do ní neodmyslitelně patří. Nemusíte nutně vždycky udělat všech 5 a nemusíte nutně udělat přesně v tomto sledu, byť řekněme jako výchozí bod, tohle je perfektní. Začínat popisem. Čeho jsem si všiml, co jsem navnímal. Používám tam ten jazyk. Zaznamenal jsem, všiml jsem si. Takhle zněla domluva, fakta. A já jsem si všiml, že se to takhle stalo, nebo nepřišel mi ten e-mail, nebo zákazník to nepotvrdil a podobně. Říkám jasné věci, ne domněnky. Jo, ne, není tam teď prostor na to říkat, no jako já jsem tak trošičku měl pocit, že možná jednou někdy, pozor, ne. Na ten pocit je tam místo, až v té další fázi. Potom, co řeknu ty fakta, ty data, popíšu to, jsem v té popisné rovině z té vlastní perspektivy, popisu tu svoji zmrzlinu, kterou tam vidím nebo nevidím, tak pak můžu říct, jo, a to mě upřímně zamrzelo. No, já jsem na to čekal, byly na to navázané další aktivity a bylo mi to líto. No, nebo mi to zkomplikovalo, mi to život. Proč? Vysvětlím to. Protože jsem potřeboval s tím dál pracovat, měl jsem na to omezený čas a tím, že jsem ten e-mail neobdržel s těma podkladama, musel jsem hodně improvizovat a cítil jsem se během toho jednání fakt ratně. A vlastně popisuju, já zůstávám u jednoduchého příkladu, kdy mi třeba nedorazily nějaký podklady, jak jenom neskáčeme do nějakých jiných. No, takže zase jsem u toho domluva zněla takhle. Ve 13 jsem to na tom e-mailu neměl, nemám to tam ani teď. To mě teda docela rozhodilo plány a docela mě to nepříjemně překvapilo, protože, dám to proč, protože jsem potom musel na tom jednání improvizovat, cítil jsem se trapně a mám reálně obavu, že to nepůsobilo tak dobře, jak mohlo a třeba jsme si nezískali tak velkou důvěru, jakou jsme mohli. Vysvětlím ty důsledky. Já se, jak je vnímám já, jo, nejsem tady ten vševědoucí. Já nemám ten tu jako objektivní, obecnou, jo, božskou odpověď. Jo. Já nevím přesně, jak to je, jestli to tak bylo nebo nebylo, ale můžu mít z toho strach, můžu mít tu obavu, že se mi to nepodařilo tak přesvědčivě a mám strach z toho, jestli třeba tu důvěru jsme si tady tou prezentací získali tak velkou, jako jsme možná mohli, kdybych ty podklady v tu chvíli měl. Následuje typicky nějaká prosba nebo pokyn, záleží v jakém jsme kontextu, no, nějaká dohoda na tom, jakým způsobem to do toho budoucna, a teď se vlastně překlápíme do té konstruktivní roviny, co do toho budoucna uděláme, aby se tady ta situace třeba s těma chybějícíma podkladama neopakovala. A na konci si potvrdíme, že si vzájemně v tom postupu, v té dohodě, v té žádosti rozumíme. Doporučuji v rámci toho potvrzení nejít jen tou pasivní cestou typu rozumíme si, jo, super, díky, jo, nebo je to jasný, ano, je to jasný. No totiž pro naše podřízený může být někdy velice náročný říct, pro mě to není ještě úplně jasný. Je skutečně lepší ten aktivní nebo proaktivní způsob toho potvrzení. Klidně prosím tě, jestli tě můžu poprosit, zrekapituluj mi, jaký budou ty následující kroky, a tě případně doplním, kdyby tam něco z mé strany chybělo. Třeba dávám to jenom jako jednoduchý příklad. A můžete se teď mě možná zeptat, kde je tam ten dialog? Jo, já jsem to teď vlastně řekl tak trošku jako monologicky. Jo, znělo to tak. Ne, já jsem chtěl jenom, aby jsme si řekli těch 5P, jak vypadají v nějakém, řekněme, jednoduchém sledu. Nicméně používáme pro každou tu jednotlivou oblast ten dialogický směr. To znamená, já můžu popsat, čeho jsem si všiml,
a rovnou dá ten prostor tomu druhému. Já to vnímám takhle a takhle, mám k dispozici tady ty informace, jaký to prosím tě máš ty, jaký tomu máš info. Jo, to, a on mi třeba řekne, jo, ale sedí, jo, je pravda, já jsem ti to neposlal. Jo, může, aha, tak to mě teda, to mě mrzí, to teď jsem teda docela nepříjemně překvapený, já jsem na to docela spolíhal, teda něco, co se stalo, jak to mám pochopit. A on řekne, jo, sorry, jako, jsem, jo, taky jako byl jsem úplně a jsem ti ani jako nedal vědět. Jo, řekne, no, to je teda docela průšvih, protože já tam vidím taky a taky důsledky. Jo, teď zákazník třeba si bude myslet, že se bojím, že si bude myslet, že jsme amatéři, jo, já jsem pro něj prostě neměl ty data. A, jo, jak to vidíš ty, jako, chápeš tu moji perspektivu, chápeš to proč? Jo? On řekne, jo, no, to mě třeba ani nenapadlo, jo, že vlastně jako se budeš takhle blbě cítit na té prezentaci, až to bude chybět, jo, pro mě to moc nedošlo. A řeknu, ok, jo, fajn, stalo se, pojďme, a teď jdeme do té budoucnosti. Jo, furt můžu opravdu v každé té jednotlivé fázi udržovat skutečně ten dialog, nejít do toho monologu. Na druhou stranu můžete tuto jednoduchou, ten jednoduchý návod těch 5P využít i, řekněme, jako takovou jako opravdu monologickou, ale o tom to není úplně konstruktivní zpětná vazba v tom právě slova smyslu, o tom je to spíš taková, řekněme, instrumentální zpětná vazba ve smyslu, kdy například fakt tady a teď si všimnu, že tam něco ten Karel dělá špatně. Já nevím, ředí Shannon do špatného fochu, nebo něco skutečně jako tady a teď tvoří a nemá to nějaký ten správný parametr. Tak můžu říct, prosím, teď jsem si všiml, že to tam dáváš takhle a takhle, prosím tě, to ne, jo, to jsem se teď úplně lekl, tam to nesmí přijít, protože jo, ten klient by to tam nenašel, nebo potom, když jsme ty data hledali, tak by nás nenapadlo podívat se tady do toho fochu, protože to nepatří, prosím tě. Data označení štítkem XY vždycky musíš dávat do červeného boxíku, to je skutečně nutný, a data označení 2TV nebo Z, tak ty patří do toho modrýho. Jo, takže prosím tě, od příště vždycky tohle. Jo, a zase potvrdíme si. Jo, takže klidně zase můžu říct, jako prosím tě, tak jenom, pojďme si to zrekapitulovat, jo, kam to budeš příště dávat, nebo můžu třeba i to udělat tím pasivním způsobem a nechat si jenom potvrdit, že je to srozumitelný. Jo. Takže například, pokud je to skutečně taková jako rychlá, instrumentální spíše situace, kdy potřebuji jenom teď rychle jako opravit, řekněme, jaký to chválím, protože vidím, že tady já teď někdo dělá chybu, tak to můžu vzít jako monolog a nechat si to na konci jenom potvrdit. Je to taky úplně v pohodě, může to fungovat, když na to mám 2 minuty, tak pravděpodobně nepůjdu a nebudu během toho, co ten Karel drží ten Shannon u toho špatného, fochu nebo u toho špatného pořadače, tak ho nebudu ptát na jeho pocity v tu chvíli. Jo, není to asi úplně bezpodmínečně nutný, ale může to skutečně udělat víc jako takový, řekněme, monolog. Když je to víceméně rozvojový rozhovor, my to ta jedna jednička potřebujeme probrat třeba nějakou nepříjemnou situaci, co se nepovedlo, projekt nedopadnul, zákazníci stěžoval, tak potom je ideální to vzít. Hele, nastala taková situace. A můžu třeba začít rovnou, dám teď, ať se odkloním od toho, do těch nedodaných podkladů, předtím, až si zákazník stěžoval, nebo kolega si stěžoval na toho člověka, a to potřebuji s ním probrat tu situaci. Jo, mám prostě nějaký nepříjemný sdělení, jo, a potřebuji, aby třeba ten dotyčný ve svém chování třeba něco změnilo. Jo, já můžu, hele, dostat. Mám tady nějaký takovýhle informace, jo, nastala taková nepříjemná situace, prosím tě, jak to vnímáš ty? A můžu třeba začít i těma pocitama v rámci toho dialogu. Nemusím začít rovnou nějakýma faktama a popisem. Samozřejmě na ně hned v té další fázi musí přijít. Já musím říct, co teda mám já za informace, co se zeptat, jak to vnímá on. Vnímáš to stejně? No, například, já nevím, tady jsem, mám informaci, že se prostě se já takhle a takhle konkrétně vyjadřoval na adresu třeba tady toho kolegy. On si to velice vzal třeba k srdci, se urazil a je to téma, řeší se to a potřebuji, aby jsme prostě tady tomu předešli takovým konfliktům. Jak to vnímáš ty? Jak jsi vnímal prostě tu situaci? Jo, řekni mi tu svoji perspektivu, řekni mi ten pocit, který jsi tam měl. Jo, já vnímám z toho taky důsledky. Jaký důsledky vnímáš ty? Jo, já mám pocit, že tohle to dokáže lidi se demotivovat, teď zabírá to čas. Jo, obávám se, jak třeba teď s jakou náladou chodí ten kolega do práce, jak to vidíš ty, jakou náladu z toho máš ty. Jo, co se můžu skutečně jako u těch jednotlivých částí se pozdržet, dávat ty otevřené otázky s tím zájmem. A potom možná ta typicky nejdelší část té zpětné vazby bude ten bod číslo 4. Mohlo by vás taky napadnout, jak vlastně si to třeba časově rozdělit. Mám hodinku,
Ty teda mi tady říkáš, že 5 bodů je to, co bych tak nějak měl nebo měla s tím dotyčným příjemcem probrat dialogicky, na všechny ty body bych se měla neuměla zeptat, tak jak si to vlastně rozdělit? Je to jako 12 minut na bod? Určitě ne. Skutečně myslím si, že více než polovina toho času té zpětné vazby by měla být investována do toho bodu číslo 4 a ta druhá polovina do bodu 1, 2, 3 a 5. No, s tím, že ten bod číslo 5 je víceméně jenom skutečně posledních 5 minut závěru. No, možná, že delší dobu zůstaneme v té popisné rovině, no, potom si můžeme vyzdílet ten pocit, možná ani nemusíme, se záleží na tom vztahu, tý důvěře, jestli chceme s tím pocitem pracovat, jestli třeba v rámci toho zrcadlení vnímáme, že tam jsou třeba nějaký silný emoce na té druhé straně, tak už tím, že o nich promluvíme, máme velkou šanci jim taky pomoct, takže to je důležitá součást. Nabídnu vám ještě druhou techniku zpětné vazby, technika, která se nazývá plus delta. To je mnohem jednodušší, tam má jenom dvě oblasti, dvě body, dva body. Je to mnohem takový, řekněme, jako rychlejší způsob, zejména taky třeba v té situaci, kdy potřebuju jenom dát takovou jako tu rychlou zpětnou vazbu, možná víc jako zaběhu, jo, během práce, no, typicky nepoužíváme v té situaci, kdy je to hodinová jedna jednička. Mně se moc líbí, že ona je vlastně hezky odkazuje na to, co jsme si říkali na začátku, že ta zpětná vazba je z podstaty věci vždycky pozitivní. Tady i přesto, že vlastně podstata toho, proč vůbec iniciujeme proces zpětné vazby, je, že něco vlastně potřebujeme, potřebujeme něco změnit. Buď potřebujeme něčeho víc, nebo potřebujeme něčeho míň, nebo potřebujeme úplně něco nového přidat, nebo naopak potřebujeme něco úplně eliminovat. To jsou 4 typické důvody, proč vlastně vůbec jdeme do procesu podávání zpětné vazby. A vlastně skoro vždycky obsahuje ta zpětná vazba taky jako nějakou tu rozvojovou část. To, co bychom ještě dříve před tady tím školením nazvali tím negativním. Tady ta technika plus delta nás podle mě hezky odvádí od toho vnímat pozitivní vazbu jako pozitivní, negativní. Jo? Vnímat zpětnou vazbu jako prostě tím takovým tím jako dichotomickým způsobem, že teď je nějaká jako ta pochvala, je to pozitivní a pak přijde nějaká ta kritika, to je to negativní. Ne, já můžu vlastně zmínit, co se mi líbí, ty plusy toho přístupu, jinými slovy, to je to, co chci, aby si Karle dál dělal a replikoval, protože to vnímám, že je to chování, které vede k úspěchu. Zase si všimněte, odkazuju se na chování, které vede k úspěchu, ne na prvky tvé osobnosti, protože od těch já za prvý toho moc nevím, ani jako psycholog, natož jako nepsycholog, a za druhé oni typicky nejsou to, co se přímo podílí na tom úspěchu, to chování je to, co se podílí na tom úspěchu. A pak jsou v tom chování možná určité aspekty, atributy, které potřebuji, aby byly jinak. Že můžu klidně říct, ale fakt oceňuji, líbilo se mi, jakou péči jsi si dal při přípravě těch školících podkladů, dokonce si tam zařadil i navíc ukázky s praxem, jo, to jsem ani po tobě nechtěl a ty byly opravdu perfektní a myslím si, že fakt pomohly těm posluchačům si představit ty konkrétní náležitosti a udělat si skutečně dobrou vizualizaci. Zároveň jsem si tam všiml 10 překlepů, dokonce tam byly i 2 skutečně hrubky a to potřebuji, aby příště, než mi tu prezentaci pošleš, aby si to projel, třeba si to vykopíruji do Wordu, aby si skutečně maximální možnou měrou se těch chyb a překlepů a gramatických chyb vyvaroval, protože to potom může působit amatérským dojmem třeba klidně. No. Nemusím to ani dodávat. Že skutečně můžu to říct úplně jednoduše. No. Líbí se mi, co jsi udělal, potřebuji příště, aby si tady toho se vyvaroval, nebo aby si tady ještě přidal. No. Takže je to technika plus delta, úplně v jednoduchosti, co se mi líbí, co potřebuji zachovat, co chci podpořit, jaké to chování chci, aby se replikovalo a co potřebuji udělat jinak, co změnit, co přidat, co ubrat. To je vlastně typicky ta rozvojová potřeba té zpětné vazby, kvůli které vlastně já typicky tu zpětnou vazbu iniciuju. Samozřejmě ideální a nádherný by bylo, kdybych já třeba inicioval nějaký zpětnou vazební proces jenom kvůli tomu bodu číslo 1. Nicméně v praxi nemám pocit, že úplně tohle to se často stává. Nemáme na to kolikrát ten fokus, nemáme na to nikdy ani čas. Možná nás to ani nenapadne, že bychom si měli vytvořit jenom prostor pro to, aby jsme třeba tomu druhému dali ty plusy toho přístupu. Nicméně i to je možnost.
je to velice motivující. Že nemusíte nutně čekat vždycky na to, až tam do té delty budete mít i ty rozvojové oblasti. Pokud byste náhodou chtěli někomu dát jenom tu, řekněme, oceňující část, tak myslím, že to je velice vítáno. Bohužel mám pocit, že my v Česku na to nejsme úplně navyklí tohle to dělat. Některé národy nebo některých zemích je to na větší standard si fakt dávat jako v podstatě to ocenění jenom v pozovkách jenom tak. Nicméně manažeři dobře ví, že ono má ten silný motivující přesah. Teď je tady třetí technika a tu naopak chci dekonstruovat a chci vás od ní odradit. Pravděpodobně jste slyšeli o sendvičové nebo hamburgerové metodě houska, maso, houska, která právě často navazuje na to podle mě chybné vnímání zpětné vazby jako dichotomie pozitivní a negativní. To znamená i v různé manažerské literatuře, typicky starší, jo, no to bylo prostě populární v 50. letech v Americe, jo, potom po nějakých 30 letech to prostě došlo do České republiky, jo, kdy už ty autoři prostě ukradli ty americké knížky, co jim vypršeli copyrighty, přeložili to do češtiny a začali to vydávat jako to svoje know-how tady a ještě dodnes se to skutečně v té manažerské literatuře drží, takže můžeme tam tady tu sandwichovou metodu se dočíst, že je to doporučené. Začněte tím pozitivním, pak řekněte to negativní a pak to zase zakončíte tím pozitivním, když to hodně zjednoduším. Byť ono možná úplně jakoby principiálně, jako byste mohli říct, že to je vlastně to samé jako ta delta, že když vlastně říkáme, jako co se mi líbí a co se mi nelíbí. Ano, principiálně ano, ten problém je spíše ta praktická aplikace tady té sandwichové metody, kdy jsem zase v praxi, ty manažeři, kteří to někde načetli a používají to, tak skutečně ta aplikace je místy velice problematická v tom smyslu, že oni primárně se snaží pomenovat, najít něco pozitivního na tom člověku. No, to znamená, že říkají, Karle, ty jsi vždycky tak skvěle oblečený, máš sladěný ponožky s kravatou, ježišmaré, co ty děláš, že vždycky to máš takhle dokonalý. Jo, takže ty mají jako tu vrchní housku mají splněnou, teď přijde to maso, hele, ty vole, prosím tě, a teď jako tam něco začne a teď mu tam prostě dají tu kritiku, jo, to negativní. Lidi, já jsem teď přece v ní se psali, že mám říct to pozitivní a pak mám prostě to negativní, že jo, tak jedu do něj to negativní. Karel je jako opařenej, poslouchá to tam a na konci řeknu zase pozitivně, protože mi to knížka naučila. Jo, ale tenhle super dobrá práce, jsem rád, jsi týmovej můj prostě tady hráč a jsem rád, že tě mám v týmu a pecka pokračujeme, jo, krása a teď jako je velká otázka, s čím Karel odchází. Ta sandwichová metoda nás často neučí, což ta technika delta je, jo, když se k ní tady vrátím. Ta technika delta se týká jedné věci. Jo, jedno konkrétní věci, například tady školení pro účastníky. Jo, ta sandwichová metoda nás často za první nás mindsetově vede k tomu odlišování, že existuje pozitivní a negativní zpětná vazba a že bychom to v nějakých poměrech měli teda v rámci toho podávání zpětné vazby kombinovat, jak to poskládat, tak ten sandwich. Zároveň nás nenavádí tomu, že by to mělo být o té jedné konkrétní věci, ale často je to potom skutečně ta zpětná vazba na tu osobu a hledám jako ty pozitivní věci, jo, jako jsi týmový a máš to sladěný, vždycky to oblečení a to je jako super, pak teda navalím, já nevím, co udělal a na co si stěžoval zákazníka, co klienti a tak dále a pak zase hledám něco pozitivního, což je může být extrémně matoucí, může to být velice nepříjemný, pravděpodobně to bude mít jako minimální rozvojový přesah. Takže hamburger škrtáme, zkuste na sandwich zapomenout, i kdyby náhodou jste o něm nějaké chytré knížce četli, tak ho to vynechte a skutečně zkuste spíš si nějakým způsobem zapracovat těch 5P do svého repertoáru, jak podáváte zpětnou vazbu a komunikujete, řekněme, o rozvojových oblastech, tak tu techniku plus delta, co chci zachovat, co chci změnit. To je vlastně taková, řekl bych, konstruktivní verze sandviče, když bychom se ho chtěli přidržet. Slíbená část na téma emoce a zpětná vazba. Ty emoce tam mají prostor. Dokonce i při podávání zpětné vazby za pomoci techniky 5P, hned číslo 2 byl pocit, neboli emoce. Není to tak, že by emoce byla nějaká zakázaná věc, že by to byl nějaký zakázaný aspekt zpětné vazby, který je sice přítomný, ale nesmí se o něm hovořit, určitě ne. On je přítomný, zcela implicitně je přítomný. My lidé jsme emocionálními tvory
A ty emoce máme. Máme i my, kteří tu zpětnou vazbu poskytujeme. Možná nám může být nepříjemný to téma otevírat, možná máme nějaký ostych, můžeme mít obavy, jak to ten druhý přijme. A dokonce může být na místě to sdělit. Není mi to příjemný to otevírat, mám obavu. Třeba je o to, aby si to nevzal osobně. To můžu také pomenovat. Zároveň je pro mě moc důležitý to pomenovat. No, prosím, přijmi to ode mě v dobrým, nemyslím to nějak zle proti tobě. I tohle to může být už nástroj, jak zpracovávat tu svůj vlastní emoci, kterou tam mám. To samé platí pro zpracovávání emoci těch druhých. Zrcadlím, vnímám, jsem empatický. Když vidím, že ten člověk je z toho rozhozený, můžu to pomenovat. Já mám pocit, že tě to trošku rozhodilo, to, co jsem ti teď řekl. No, to mě mrzí. Chápu, že se ti to asi neposlouchalo úplně příjemně. Pojďme se prosím zaměřit na tu budoucnost. Pojďme vymyslet spolu tady a teď, jak to udělat líp. Můj cíl není tady, aby si odcházel s blbým pocitem, že si udělal něco špatně. Pojďme si říct, že ten cíl je to napravit a pojďme to společně vymyslet, prosím. Byť rozumím, že ti teď z toho není úplně dobře. Rozumím, že jsi rozhodný, rozumím, že jsi z toho smutný, rozumím, že ti to nepříjemně sklapilo. Zase nějak mám toho navnímanýho, dávám teď jenom různé varianty, jakým způsobem to můžeme třeba okomentovat. Nepodsouvám ten pocit, jo? Neříkám to sugestivně, používám já jazyk a říkám, když to cítím, jak to cítím. Zkusím to nějak co nejvíc přiléhavě pojmenovat, tak jak to skutečně vnímám. Dávám zároveň prostor tomu člověku, aby mi klidně říct, ne, to není, nejsem naštvaný. Jo, a můžu říct, ale tak klidně mi pověz, co se k tobě odehrává. Mně připadá, že skutečně něco prožíváš a možná může být fajn, když mi to sdělíš. Jo, říct, jo, tak jako zaskočilo mi, zase jsem to nečekal. Jo, myslel jsem si, že to oceníš prostě víc. Aha, chápu, rozumím. Ty jsi čekal, že možná to ocení víc a já jsem některé ty věci možná dostatečně neocenil, máš pravdu. Já se tam všímám těch věcí, které jsi udělal dobře. Mrzí mě, jestli jsem dostatečně neodkomunikoval ty pozitivní věci a chci tě teď ujistit, že vnímám, že jsi udělal A, B a C. No, promiň, možná jsem se víc zafokusoval na to, co potřebujeme, aby jsme změnili. Nemyslím si, že by si odvedl celkově špatnou práci, jen tady ta věc pro mě byla důležitá, tak jsem se na ní asi zaměřil trošku víc. Já zase projevím tu otevřenost, ty emoci toho druhého a dám jí tu legitimitu, že se může tak cítit. To je vlastně možná ta nejvíc důležitá věc, jak pracovat s těma emocema. Za první nebát se pojmenovat a těm emocím svým a zejména emocím toho našeho komunikačního partnera dávat tu legitimitu. On se může cítit tak, jak se cítí. Nebagatelizovat, nedávat tomu nějaký takový ty jako znevažující komentáře typu a teď o nic nejde, je to v pohodě. A tak on mi tam brečí, protože prostě slyšel, že se něco nepovedlo. Je z toho fakt rozhozený, jo, slzičky na krajíčku a mřku, a prosím tě, o nic nejde. Ne? Tak přátelé, v tom jeho světě asi o něco jde, když kvůli tomu má slzy na krajíčku. A můžou být součástí zpětní vazby, ano, můžou. Nejhorší, co můžu dělat, je to level empatie minus 1000, je říct, se přesně nic neděje. V tomhle světě se očividně něco děje a já tím vlastně popírám a bagatelizuji ten jeho vnitřní svět toho prožívání. Extrémní faul komunikační. Nedopouštějte se toho. Naopak přijměte to, vidím, že jsi rozhozený, vidím, že se ti to asi neposlouchalo dobře, chápu, že jsem tě možná trošku zaskočil. Klidně mi pověs, jak se cítíš, co tě zaskočilo, co tě nepříjemně překvapilo, co tě rozhodilo. A zase třeba mu tam nabídnu ten pohled do té budoucnosti. Že to není jenom o tom, že se rozdírali ty minulé chyby, ale to o tom, aby jsme se domluvili do budoucna, aby to bylo lepší. To může být další věcí, která nám pomůže zvládnout tu jeho emoci, jemu to dopomůže zvládnout. A my třeba i taky se díky tomu v tom procesu budeme cítit trošku líp. Věřím, že nikomu z nás není úplně a priori příjemný dávat třeba nepříjemné zprávy nebo komunikovat témata, která potenciálně mohou být prostě bolestivý nebo nelibý v rámci toho prožívání, ukazovat nějakou chybu, nedostatek, něco se nepovedlo nebo prostě něco nebude pozitivně hodnoceno. Samozřejmě, že to i pro nás je nějaký diskomfort, je v pohodě být v tom otevření a hovořit o tom. Tady máte ještě tipy, jak tu zpětnou vazbu skutečně i právě v rámci těch emocí dobře zvládat. A to
i vlastně v té roli, kdy ji přijímáte. Protože někdy v rámci toho dialogu, a možná ne úplně v práci, ale třeba typicky to může být v těch řekněme, partnerských a rodinných stazích, se podávání a přijímání zpětné vazby často skutečně provazuje. A jak třeba dáváme partnerovi nebo partnerce zpětnou vazbu, tak rovnou v tom dialogu zároveň se přijímáme v té samé oblasti někdy i třeba kritickou nebo rozvojovou zpětnou vazbu sami na sebe, ať už konstruktivně nebo ne řečenou. A může být užitečný se i skutečně zamyslet a rozvíjet se i v tom, jak tu zpětnou vazbu jsme schopní přijímat. Takže zase je to o toho pocitu, zachytit ten pocit, jak to vnímáme, to cítím, třeba to i pomenovat. Teď jsi mě zaskočila, jsem nečekal, jsem vnímal, že je to v pohodě, tak teď třeba to trošičku zpracovat. Jo, zase nadechnu se u toho a řeknu, co mě prostě běží hlavou, jak to vnímám třeba skutečně na té čistě pocitové úrovni. A pokud tomu nerozumím, pokud tím nesouhlasím, pokud mi to přijde zvláštní, to teď slyším a rozhazuje mě to v té emoční rovině, tak nejlepší věc, kterou můžu dělat, bod číslo 2, je zeptat se. Bejte se ten detektiv a ptát se. Když to pomenovat, ale to mě zaskočilo, to úplně nerozumím. A prosím tě, teď z čeho jsi vycházel, když jsi si tady ten závěr vytvořil? Jo, jako na základě čeho, prosím tě, si tomu dospěl, že já nevím, si tohle to myslím, nebo jsem to neudělal. Jo, protože já to vnímám úplně jinak. Jo, a zase můžu být ten, který do toho dialogu dává ty otevřené otázky. Vlastně chce navnímat tu perspektivu toho druhého. Jak je možný, že on dospěl tak k tomu závěru. Jak je možný, že on si myslí to, co si myslí? Jak on je možný, že mi předkládá takovýhle řešení a já to vnímám jako úplně nereálnou věc? Jo, a zase si můžeme pěkně vyměňovat tu perspektivu. Zároveň i z té nejhůře podané zpětné vazby lze detektivním přístupem a pátráním třeba i najít nějaký užitek. No, takže skutečně nemůžeme se jenom spoléhat na to, že každá zpětná vazba bude perfektně konstruktivně podaná a teprve potom to bude mít pro mě ten smysl i v destruktivním nějakém dialogu, který je třeba plný nezvládnutých emocí, ale tak si z toho já můžu proaktivně načerpat nějaký ten rozvojový přesah pro sebe, takže i tak si můžu říct, čím to je, že se mi nepodařilo prostě tu situaci uklidnit a čím to je, že ono mě vnímá takhle, byť já třeba se vnímá úplně, jako, úplně obráceně. No. A právě si z toho vytvořit ten přesah do té budoucnosti. Takže je to na nás, je to na naší aktivitě a proaktivitě. Rozhodně se nesmíme spoléhat jenom na to, že lidi, kteří s námi budou pracovat a spolupracovat, nebo lidi z našeho okolí, přátelé, rodina, nám budou dávat tu zpětnou vazbu jenom tím nejvíce vhodným a rozumným způsobem. Ne, pravděpodobně nebudou. I tak máme tu možnost si tam najít ten užitek. A v poslední části toho našeho povídání se pojďme podívat na nešvary. Nešvary zpětné vazby, které vlastně budou už do značné míry vlastně stavět na těch principech a na těch aspektech, které jsme si vyjmenovali a dáme si je do nějakých konkrétnějších příkladů, abyste měli třeba dobré podklady pro přemýšlení. Takže pojďme tady do komunikačních nešvarů číslo 1, které navazují vlastně na tu vágnost, nekonkrétnost, obecňování, to, co jsem zmiňoval hned v úvodu toho našeho dnešního povídání, že jsou ty bloky na straně podávání a samozřejmě potom i na straně přijímání zpětné vazby. A všimněte si zase jednoho možná opakujícího se aspektu, který bude tam vždycky mezi tou černou a zelenou rovinou a to je ten odsun od té danosti, té stálosti, od toho zafixovaného, takový si k tomu procesu. No, od fixnímu k procesu. Takže ne, hele, ty evidentně nezvládáš tady management, to se ti vůbec nedaří, tak i fakticky minulý týden si to nedodržel, nestihl si to do toho termínu poslat tak a tak. No, nebo no, vůbec se nesoustředíš, nedáváš pozor, nereaguješ. No, zase, když budu ďáblův advokát, no trošku víte skutečně, že se nesoustředí a nedává pozor? Vidíme do toho druhého, jako máte otevřenou tu hlavu a my tam vidíme, dokážeme jako zanalyzovat aktivitu jeho mozku, jo, jeho kapacitu soustředění a víme, že nám to teď nevěnuje, že se soustředí v té hlavě na něco jiného, my to nevíme. Ale víme,
že třeba udělal nějakou chybu, třeba chybu, která se jeví, jakože je z nepozornosti a můžu se na to zeptat. Zároveň třeba vidím, že kontroloval opakovaně telefon a na mě to mohlo působit, že nedával dostatečně pozor nebo že se dostatečně nesoustředil a zase se ho na to můžu zeptat. Působilo na mě. Vždyť si tam je aplikace toho jazyka. Ne, jsi duchem pryč a nesoustředíš se, ale všiml jsem si, že si kontroloval telefon a na mě to působilo, že si se úplně nesoustředil. Prosím, co se dělo? To má úplně jiný komunikační náboj. Zase tou černou, jo, tou levou částí toho, kdy jdu jako do toho takým fixním způsobem, jo, a labeluju, jsem vlastně ten soudce, který už ví, že se nesoustředil a že byl duchem mimo. Už je vlastně soud, jo, to už já vlastně vím, co se stalo, už mám uzavřenou tu realitu. Tak vlastně riskuju, že ten člověk mě na nějakým jednoduchým potom příkladu nachytá. A on řekl, prostě ty jsi mě vůbec jako neposlouchal, vůbec si nedával pozor tady na to a tady na to. A ty mi úplně jednoduše dokážeš, že jsem pozor dával. Dvěma větama mě úplně uzemní. Nebo řekne, ano, já jsem si díval na telefon, protože jsem si dělal poznámky, protože to, co jsi říkal, bylo strašně důležité, nechtěl jsem to zapomenout. A teď já na ní nastoupím vlastně jako jsem ho odsoudil, že nedává pozor, nesoustředí se, nevěnoval se mi. A najednou on takhle, jo. A co to udělá s naším vztahem? Podpoří to vztah a důvěru? Spíš ne. Že pozor na to. A znovu, jestli si z toho něco vzít, od soudů, daností, zafixované reality k procesu, popisu a faktům. Čeho jsem si já všiml, co jsem já zaznamenal, jak to na mě působí. A komunikační nešvary číslo 2 jsou nevyžádané rady a zase ta pozice toho soudce a hodnotitele, který ví, je to taková ta pozice já vím, jo, která je často velice nebezpečná. No. Musíš se zlepšit v komunikaci, v time managementu, jo, musíš jít na školení. Jo. Zase často jsem byl svědkem toho, že něco se třeba manažerovi v týmu nedařilo, třeba i z hlediska performance, no, nebo nedařilo se třeba dodržovat deadliny tak, jak bylo naplánováno. A přesně manažer do toho přišel tady z té role, já vím. Jo, si, máte blbý time management, přátelé, takže všichni jdete na školení tady 8-hodinový time managementu, naleme vám to do hlavy, jo, potřebujete školení na time management, protože nezvládáte a je to tím, že máte špatný time management. Pak jsme tam třeba v nějaké fázi došli my, té firmy a dali jsme pár otázek, ať už tomu manažerovi nebo těm podřízeným a zjistili jsme, že možná tak úplně není o time managementu, ale možná je to o zdrojích a motivaci a atmosféře a důvěře a prioritách a je ten školní time managementu pravděpodobně vůbec nic nevyřeší. A je to zase o tom dojít z té pozice já vím do pozice já nevím. Taková ta sokratovská, vím, že nic nevím, no, je to vyložený terminus technicus, not knowing pozice ne, vím, že nic nevím, a aplikovat jazyk, a zase říct, jako, hele, mně to nějak připadá. Jo, připadá mi, že tady došlo k nějakému nedorozumění, tomu je potřeba podle mě předcházet, jak bys tomu přistoupil, co bys dělal jinak. Jo, a teď můžu postupně dávat otázky. Neberte to prosím tak, že teď těch pět otázek, co je v tom zeleném návrhu, že to je těch pět musíte říct jako najednou, vychrlíte na něj, vůbec ne. Jo? Ale se popíšu. A tady podle mě došlo k nedorozumění takovému a takovému. Za mě to je něco, čemu potřebujeme předejít. Jak bys tomu prosím tě přistoupil? Co byl podle tebe ten blok? Co můžu udělat ty? Co můžu udělat možná já? Jsou nějaké informace, které ti chyběly? Aby tomu dorozumění nedošlo, je něco, co třeba ten zákazník mohl už vědět dopředu a nevěděl to od nás. Možná jsme mu mohli dát nějaký ještě jako informační e-mail předtím, ještě než třeba došlo na to jednání. Zase dávám jenom různé příklady. Zkuste si to zasadit do své vlastní praxe. A vlastně těmi otázkami postupně my jdeme k tomu, že pak společně víme. No, že přicházíme s tím, že v té perspektivě mám nějaký problém, něco se mi nelíbí, něco se nepovedlo, došlo k nějaký chybě, třeba ty podklady neměly takovou kvalitu, byly tam chyby, chyběly tam obrázky, jo, nebo prostě tušíme třeba i tu cestu, kdy jsme to měli dělat, ale i tak je dobrý do toho jít s tou otevřenou hlavou, ne jako ten soudce. A tím se vracíme celé jednoznačně asi tomu mindsetu. Začali jsme mindsetem,
dostali jsme se potom ke konkrétním technikám a teď se technik dostáváme zase nazpátek tomu mindsetu. Jak vlastně přemýšlíme o sobě, o světě a o druhých, když oni skutečně přemýšlíme potichu v tom duchu. Jestli když nám něco někdo říká, představuje nám nějaký nápad, tak jestli nám tam už byl, ježiš, to je blbost, to by nikdy nefungovalo, no, to jak si to můžeme myslet tohle to vůbec. No. Jo, jestli nám tam skáčou takový ty fixní věci, ty danosti. Nebo jestli třeba i u druhých máme už tu, řekněme, otevřenou konstruktivní tendenci přemýšlet víc v tom procesu, což je samozřejmě to, co má pak silným způsobem pozitivní impact na zpětnou vazbu. Takže jestli jsme spíš v tom levém sloupečku, je neschopný versus zatím se mu to nepovedlo. Jo? Je líný a nedá se na ně spolehnout versus třeba odložil to a nestihl to dokončit včas. A jestli takhle mluvíme třeba i k sobě. Jo? Ale tady já to nemám, to po mně nemůže nikdo chtít, na to jsem úplně hloupá. Versus zatím se mi nepodařilo to hacknout, zatím mi to nejde, zatím jsem tomu nevěnoval dostatečnou přípravu, abych to zvládal potom přesvědčivě, třeba tu prezentaci nebo vystupování před stovkou lidí. Skutečně je zdravý jak k sobě, tak je druhým přemýšlet v tom procesu. I kdyby vám to nešlo, a přichytávali se příčinu, že používáte takový ty fixní způsoby, no, ty danosti, on je takový, tohle tomu jde, tohle tomu nejde, jo, nikdy týmovej, nikdy nebude dobrý prezentér, protože je introvert, no, nebo naopak, jo, to je týmový hráč, prostě to je ta moje hvězdička, i to je přemýšlení té danosti, tak si tam můžete minimálně zkoušet dávat třeba tu slovíčku zatím, jo, nebo, jo, jestli mu to nejde, tak aspoň zatím mu to nejde. Nebrat to jako danost a udělat s toho tím slovíčkem zatím ten proces. To je velice užitečný. Mimo jiné Carol Dweková, což je vlastně autorka, psycholožka, napsala to hodně, mimo jiné napsala právě knížku o otevřeném mindsetu, tak ona pracuje právě hodně s tím slovíčkem zatím. A na YouTube si můžete najít její přednášku TEDovou, která se jmenuje, tuším, The Power of Yet. Síla slovíčka zatím. The Power of Yet. Ona hodně právě nabízí a pracuje tím, aby jsme se dostávali právě k tomu otevřenému mindsetu, k tomu růstovému myšlení. Tak ona říká, ona to nazývá jako fixní a růstové myšlení. Takže jsme se od těch daností dostali k tomu procesu, tomu růstovému nastavení mysli, tak potřebujeme jak k sobě, tak ke druhým používat slovíčko zatím. On to teď úplně jsem maličko odbočil cíleně teď od podávání zpětné vazby. Tohle je skutečně už jako věc čistě mindsetová, ale měl jsem potřebu, protože ta zpětná vazba je úzce propojená s tím, jak přemýšlíme o sobě a o druhých na úrovni našeho vlastního mindsetu. A slíbil jsem na začátku ještě jednu důležitou věc, a to je oddělit takové to povrchní hlazení ega od toho oceňování. Vysvětlit rozdíl mezi pochvalou a oceněním. Říkal jsem, že ta pochvala je taková ta letmá věc, takové to jako, jo, dobře jsi to udělal. To skutečně nemá přesah do toho rozvoje. Není to ten stimul. A i v tom pozitivním slova smyslu ono to vlastně podporuje ten fixní způsob toho přemýšlení. Jsem takový. Pokud řeknu, jo, jsi hvězda, jsi paráda, jsi hustej, jsi můj týmový hráč, tak vlastně taky toho člověka uzamykám do škatulky. Byť třeba do pozitivně zamýšlené škatulky. Ale pořád z něj dělám tu škatulku. A to má vždycky horší rozvojový přesah, než když se s ním bavím o tom procesu. Co dělá třeba dobře v rámci toho týmu. Ne, jsi týmový hráč, ale co oceňuji, jakým způsobem podporuješ tým. No, jo, nebo neříct, jsi introvert, tady prostě nikdy ti nepůjdu ty prezentace, jo, ale co udělat zase třeba proto, co vnímám, že jsou ty rezervy konkrétní, které momentálně chybí pro to, aby třeba ta prezentace byla přesvědčivější. No, to je ten způsob, jak na to jít. Takže nehladit takhle to ego, ale i do toho posilujícího ocenění, který má tři atributy nebo tři prvky. Skutečně popsat ten konkrétní čin. Jo. Líbí se mi, jakým způsobem zůstanu třeba u toho pozitivního labelu,
týmový hráč, jo, tak říct konkrétně, co se mi líbí, jakým způsobem podporuješ tým. Líbí se mi, že když tamhle Karel byl úplně rozhozený z toho nepříjemného telefonátu, kdy mu klient nadával, že si k němu sednul a několika jako pěkně mířenýma větama si ho skutečně psychicky podpořil. Moc se mi to líbilo. Jo. Teď pak popsat ten cíl, tu potřebu, která tím vlastně byla naplněná. Jo. Všimnul jsem si, vnímal jsem, že skutečně jako Karel to vnímal jako velmi pozitivně, dost rychle se potom uklidnil a bylo vidět, že i potom relativně rychle se dostal do psychického stavu, že byl schopný už jít zase dál pracovat a třeba zvládnout i s úsměvem další telefonát. A já pak můžu klidně říct ten pocit, který z toho mám já. Fakt mě to úplně mi to zahřálo na srdce, byl jsem strašně rád, že se to takhle podpořil, moc se mi líbilo, že si odešel od své práce a věnoval jsem těch 10 minut. Myslím si, že to je něco, co přesně v týmu jeden pro druhý máme dělat a skutečně extrémně mě to potěšilo, že si tu roli na sebe v tu chvíli vzal, přece to po tobě nikdo nechtěl. Tak moc si to ocením. Jo, úplně jednoduše. Já musím v tom hledat nějakou složitost. Když na jeden z těch bodíků zapomenu, to asi úplně v pohodě. Hlavní je ta konkrétnost a třeba vyjádřit ten svůj pocit. Když zapomenu popsat, jaký konkrétní cíle se tím naplnili, OK, to není problém. Takže skutečně doporučení je v rámci nejenom zpětní vazby, ale v rámci obecně, řekněme, psychologie, komunikace, spolupráce s lidmi, leadershipu, vedení lidí jako takového, nepracovat s tím hlazením toho ega, nepodporovat vlastně v lidech ten mindset, takový jsem nebo nejsem, ať už pozitivní nebo negativní, ale jít do těch vod toho oceňování. To znamená konkretizovat a mluvit za sebe. Já jazykem. Jsme se v tom procesu, jsme v té perspektivě já, nejsme v tom vševědoucím objektivnu, že víme, jaký to je, jaký ty jsi. Protože upřímně to nevíme. Takže na závěr, možná jen takový drobný vtípek, který je náš velice oblíbený, a to, že buddhisti nebo stoici si vlastně zakládají často na tom, že čím méně obsahu, čím méně věcí, tím lépe. Tak se vy vizuálně zdatní a vizuálně pamětliví si můžete ten vtípek zapamatovat, že jestli je oblast, kde méně je více, neplatí, tak to je právě zpětná vazba. Skutečně tam dávat ten dárek, a zase se vracím, tady dostal dárek, tady nějaký mnich někde v Tibetu, kde dostal nic a má z toho radost, prostě přesně to nic potřeboval, tak to pro zpětnou vazbu neplatí. Zpětná vazba musí být dárek, který je skutečně hodnotný, je faktický, je naplněný obsahem, který se zakládá na pozorování reality a té naší perspektivy, je naplněný množstvím zájmu, empatie, otevřených dotazů, které nám pomáhají, aby jsme si ty perspektivy sladili a je ho nedílnou součástí je ten přesah do toho budoucna, ta dohoda, ta spolupráce na tom, aby jsme si vykonstruovali tu lepší, spokojenější, efektivnější, pohodovější budoucnost. Já věřím, že když do každé zpětné vazby budete s tím mindsetem, že vlastně nehledě na to, jak to v tom procesu může být třeba chvilkama nepříjemný, nebo trapný, nebo bolestivý, nějaký ty věci pomenovat, že my si vlastně teď jdeme společně tvořit trošku spokojenější budoucnost, kde to bude lepší, pohodovější, efektivnější, konstruktivnější, tak se nám to bude dávat líp. A možná, že když tady ten styl, to uvažování budete i dostatečně vysílat do svého týmu a mezi své kolegy, možná, že jim se to potom bude lépe přijímat. To je to poselství za nás. Přemýšlejte o tom jako o nástroji, kterým si budujete tu společnou, lepší, šťastnější, úspěšnější budoucnost. To je podle mě něco, na co se shodnete s každým jednotlivým členem vašeho týmu, každým kolegou, kterého máte po pravici nebo po levici. Já vám moc děkuji za pozornost, za to, že jste si mě doposlechli až sem, za to, že jste přemýšleli o zpětné vazbě společně se mnou
A moc děkuji i za tu příležitost vám tohleto takhle online povídat a věřím, že to pro vás bude mít nějaký praktický přesah a že minimálně něco z toho v rámci své zpětné vazby začnete používat. Já se s vámi loučím a budu se s vámi těšit zase u nějakého dalšího videa na viděnou a naslyšenou. Mějte se krásně.